ale sleduju nějaký český média a co se týče přestupů ze zahraničí, spekulace a tak, což jsou většinou přeložené věci ze zahraničí. A právě se snažím často upozorňovat na to, že pokud tam jako není žádný reálný zdroj, tak často ty spekulace jsou úplně nesmyslné tím směrem, že když se bavíme o klubech z anglické ligy, tak nevím, tenhle přestupový období bylo třeba 50 hráčů spojovaných s jedním klubem. To bývá stejně přeložený, protože nejsou kontakty, nevím, na hráče třeba z Premier League a tak. Tak, nebo možná se pletu, ale myslím si, že nejsou kontakty jako v českých médiích na Arsenal, na ty velký kluby, pokud nevím ty český hráči, ale dejme tomu, než se spekulovalo o tom, kam bude Morata, tak bylo toho plný český média, ale nemyslím si, že je tam ten přímý kontakt. Víš, jak třeba se bavilo no, český hráči? No, to samozřejmě z 95 nebo možná z většího procenta není. Tam to se překládá, teď si myslím, že ta média by teda měla mít trošku, ta česká média by měla mít trošku rozum a si rozčlenovat tomu, od koho ty informace jako berou prostě a nebo i tu informaci třeba použít, ale v tom článku to teda nějak rozčlenit, že tohle je ze seriózního média a tohle jsou třeba můžou být méně důvěryhodné informace, že ty zdroje jsou možná pofidernější, aby ten čtenář si k tomu taky jako trochu udělal pořádek. No, někdy se tady jako střílí. No, tak prostě je to za prvý o zkušenosti, myslím, že ve spoustě médií prostě dělají mladí kluci, kteří prostě jako překládají ty texty, kde na ně někde narazí na Twitteru nebo moc nad tím jako nepřemýšlej a asi to trošku i souvisí s tím, že prostě tak když napíšu o tom, že přestupuje Morata nebo že se spekuluje o Moratovi, že by mohl jít sem nebo tamhle, tak ono se tak jako, přiznejme si to, jako víceméně nic moc nestane, no tak. Ale je to potom i otázka toho čtenáře, který tohleto médium teda sleduje a všimne si teda, že tam v průběhu měsíce si přečet 10 absolutních nesmyslů, což se, tak se pak může podívat na trhu a hledat nějaká jiná média, kde mu to jako přijde relevantnější. Spoustě lidí to vyhovuje, nechá se zasypávat lavinou prostě takovýchto nějakých věcí. Na téhle bázi prostě fungují i ta bulvární anglická jiná média, takže ať si každý vybere to. Bulvární jsou často nejsledovanější, nebo tyhle ty přestupový věci. Ty prostě tam mají potřebu samozřejmě sypat senzace prostě jednu za druhou, dokážu si představit, že prostě v řadě případů je to totálně vycucaný z prstu, že se jim tak jako sednou a řeknou si tak ten, hele, tak dneska nic nemáme, už žádného agenta nic, tak bychom mohli poslat tady toho tamhle. No. Je, když o tom někdo opravdu prohovoří na svoje jméno otevřeně, konkrétně, pamatuju si před mnoha lety, to bylo někdo v roce 94 orientačně, tehdejší majitel benešovského klubu, tehdy hrál Benešov nejvyšší soutěž Miroslav Švarc, tak prohlásil, a teď se nepamatuju ty sumy, že prostě dává rozhodčím v každém zápase tolik a tolik peněz. No. Tak v ten moment je to úplně jako v jiný rovině, než když tak. Hodně řešíš velké mediální kauzy, předtím to byl Křetínský. Teďka jsem viděl článek z Peltu, který teda nešel úplně otevřít, protože to bylo před předplatitele. Ale viděl jsem tam jenom část, takže jak moc se třeba chodíš do těchto témat, teď už to je Pelta nebo Křetínský nebo tyhle taky víc mediálnější věce. Tak snažím se to psát trošku s větším nějakým rozsahem, rozhledem, nevěnovat se jenom tomu, co se děje na hřišti, strategie a přestupy a tak, ale i ty nějaké přesahy sportu, fotbalu i dalších sportů do ekonomiky, navázání na státní správu, dotace a tak dále. Tak samozřejmě nějak snažím se mapovat věci spojené s nějakými negativními jevy, jako je korupce ve fotbale, teď máme dotační kauzu. Taky ten příběh o fotbalových sázkařích, prostě, kdy ta mafie infiltrovala spoustu mladých hráčů tady v Česku, aby se řizovaly takové věci, jako že v zápase padne 4 gólů a tak podobně, to je teda mimořádný svinstvo. No, takže doping prostě, tak snažím se mít takový trošku, pokud možno širší pohled na věc. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Úspěšný o fotbale. A dneska tady budeme mít trochu jiný hosta, protože většinou tady mám lidi mimo fotbal.
a chci se trošku podívat na novinářskou branži, takže tady vítám Luďka Mádla. Ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Pojď se nám na začátek trochu představit, co děláš, čím se živíš. Tak je mi kolik vlastně, 43 let. Živím se jako sportovní novinář, pracuji teď pro vydavatelství Ekonomia, píšu hlavně pro Aktuálně.cz a případně pro Hospodářské noviny. A jak dlouho už se živíš fotbalem nebo psaním o fotbale? Tak vlastně od roku 1994. Začínal jsem v Denním telegrafu, pak jsem byl ve Svobodném slově. V letech 1996 až 2009 v Denníku Sport. A od té doby jsem buď v Hospodářkách nebo v Aktuálně. A čím se proslavil, nebo co tě dostalo víc do podvědomí lidí? Protože novinářů je v Čechách hodně. Ale tady sledují lidi jak na Facebooku, tak na Instagramu, co jsem koukal, tak novináři tak normálně nemají tolik sledujících. Tak nevím, jestli jsem se úplně proslavil, ale tak prostě ty účty mám a myslím si, že řekněme ve srovnání třeba s ostatními novináři se tam asi možná častěji s těmi uživateli bavím, tak možná proto se to takhle rozvinulo. A já jsem si všiml, že ty si hodně řešíš velké mediální kauzy, předtím to byl Křetínský. Teďka jsem viděl článek z Peltou, který teda nešel úplně otevřít, protože to bylo pro předplatitele. Ale viděl jsem jenom část, takže jak moc se třeba chodíš do těchto témat, ať už to je Pelta nebo Křetínský, nebo tyhle taky víc mediálnější věci? Tak snažím se to psát trošku s větším nějakým rozsahem, rozhledem, nevěnovat se jenom tomu, co se děje na hřišti, strategie a přestupy a tak, ale i ty nějaké přesahy sportu, fotbalu i dalších sportů do ekonomiky, navázání na státní správu, dotace a tak dále. Tak samozřejmě jak snažím se mapovat věci spojené s nějakými negativními jevy, jako je korupce ve fotbale, teď máme dotační kauzu. Taky ten příběh o fotbalových sázkařích, prostě, kdy ta mafie infiltrovala spoustu mladých hráčů tady v Česku, aby se řizovaly takové věci, jako že v zápase padne 4 gólů a tak podobně, to je teda mimořádný svinstvo. No, takže doping, prostě, tak snažím se mít takový trošku, pokud možno, širší pohled na věc. A jak se k takovýmto informacím dostaneš, protože to není něco, co se někde dočteš? Že prostě to musíš mít nějaký... Tak když se bavíme se třeba konkrétně o něčem, no, tak třeba to ty sázky na fotbal, tak jedna věc je, že se o tom nějak jako dlouhodobě špital, nebo se tak jako podvědomě tuší, že se něco takového děje. Ví se o tom, že se něco takového děje v cizině, tam se samozřejmě už rozdělalo, nebo na řadě případů nějaké vyšetřování poukazovalo na to FIFA, UEFA. No, tady v našem případě, nebo ve spoustě dalších takových nějakých vyšetřování, z 90% je to tak, že nejdřív jak si musí ty věc do té věci jak si praštit policie. To znamená, to se potom nějakým způsobem dostane ven, že jsou prostě rozdaná, nebo ta policie víceméně o tom informuje, že byla rozdána nějaká obvinění, že jsou prostě nějaké osoby trestně stíhány a tak dále. No a nejvíc informací se potom člověk dozví u soudu, kde ti lidé jak si teda musí vypovídat o tom, co se opravdu dělo. Takže co to vlastně ty informace, které se dozvíš u toho soudu, není to tak, že by se dozvěděl nějak něco ze zákulisí, což vlastně třeba u toho soudu ani nezazní a pak o tom psal? Takhle, já můžu napsat o něčem ze zákulisí, co se děje, nějaký negativní jev, můžu o tom nějakým způsobem spekulovat, ale nemůžu nikoho obvinit, že dělal nějakou protizákonnou činnost, aniž bych k tomu měl nějaký relevantní důkazy, prostě aniž bych měl něčí svědectví, aby to někdo říkal takzvaně na svoji pusu a nejenom jako jedna paní povídala.
dole, nebo aby prostě byl nějaký obrazový záznam nebo nějaká dokumentace nebo něco podobného. No. Jiný příklad, tak objevil se na Strahově před několika lety Daniel Třetinský s černou kožnou taškou, to je asi to, o čem si, co si naťukával. No a teď se samozřejmě všichni obolávají čerty a ďábli, aby zkusili zjistit, co teda v té kabele mělo být. Vlastně se to nezjistilo do dneška, ale no, v podstatě celá ta kabela byla v podstatě, si myslím, taková marketingová záležitost, která v podstatě měla poukázat na to, navést média, veřejnost a všechny na to, že se tady dějou nekalé věci, které nějakým způsobem míří k panu Berprově a tak dále, takže tam asi došlo k nějakému výraznému zpochybnění kredibility a tak. Takže tohle vlastně může být nějaká cesta, jak upozornit na nějaký problém, protože, nebo oni, když něco takového média vidí, tak se to samozřejmě chytí, ale my se mi týče tý tašky, protože to byla velká kauza tady v celých vlastně. No tak když někam takhle přijde majitel z party, tak je to prostě jako šlupka, že? Tak x let zpátky, no prostě o těchto těch věcech spousta lidí mluví někde u kafe, něco prostě naznačuje, ale to jsou takové jako povídánky, že se toho těžko nějak jako konkrétně chytíte. Jako ideální je, když o tom někdo opravdu prohovoří na svoje jméno otevřeně, konkrétně. Pamatuju si před mnoha lety, to bylo někdo v roce 94 orientačně. Tehdejší majitel Benešovského klubu, tehdy hrál Benešov nejvyšší soutěž, Miroslav Švarc, tak prohlásil, a teď si nepamatuju ty sumy, že prostě dává rozhodčím v každém zápase tolik a tolik peněz. No. Tak v ten moment je to úplně jako v jiný rovině, než když se jako bavíme na úrovni, jedna paní povídala. No. Vždycky to prostě musí někdo nějaký případ, musí někdo jako profláknout takzvaně. Takže buď to někdo, nějaká strana, která je v nějakém sporu poškozená, tak se samozřejmě obrátí na média, že jako chce na to poukázat, aby si řekněme třeba nějakou spravedlnost zjednala, nebo jde o někoho, kdo je prostě účasten nějakého jednání a už to opravdu nemůže vydržet morálně, se na tom spolu podívat, to se teda stává málo kdy. No a jedna věc je teda, že se někdo obrátí na média, ale spíš teda asi častější jev je ten, že nějakým způsobem do něčeho se pustí policie a potom pak následně mají média a příležitost se, jak si do té kauzy taky nějak chytit a nějak se tím zabývat. A když se věnuješ takhle těmhle kauzám a věnuješ se třeba i fotbalovým přestupům, tím myslím, ne úplně jsou ty přestupy hotové, ale třeba když se spekuluje, že někdo půjde. Tak samozřejmě, co fanoušky tak nějak nejvíc průběžně zajímá na celém světě, je to, jaké budou změny v kádru, co se děje, no, tak se snažím být v kontaktu s lidmi z jednotlivých klubů, s agenty a tak dále. A tak nějak bavíme se o těch věcech průběžně, někdy někdo z nich někdo něco naznačí, někdy ty věci utajují do poslední chvíle. Takže to je taková průběžná záležitost. Já si myslím, někomu nehrozí žádná škoda, nebo v tom nechci říct, prostě když člověk píše třeba o těch kriminálních záležitostech, tak tam si opravdu musí dávat extrémní pozor na to, aby někoho, hlavně teda v první řadě, aby někoho nepoškodil nespravedlivě. A ono, když tam je trochu problém je v tom, že když o někom napíšete věc, která je pravdivá, ale nemáte to podložené prostě na milion procent, tak tam prostě hrozí, že vás ten člověk nevěděl. Tam je prostě hrozný problém o tom třeba v případě dopingu, že prostě člověk poslouchá, a ne teď nemyslím ve fotbale, ale řekněme v nějakém širším sportovním prostředí, tak si potkáváme lidi z atletiky nebo tak, nebo ti trenéři z fotbalu se s těmi atletickými znají nějak jako třeba průběžně a i s dalšími sporty a člověk má jako poměrně, nemyslím si, že by to byla až vyloženě nějaká paranoická pomluva, to, co se tam šíří, ale obávám se, že česká veřejnost si vůbec nedokáže představit, jaká je realita sportu, která je prostě nějaká ta hlubší než jenom ta mediální, ale ve chvíli, kdy to je prostě všecko jenom na úrovni, jedna paní povídala, tak se to prostě nedá s tím jako konkrétně pracovat a na to poukazovat, bohužel. To se musí se prostě počkat, až třeba například bude teda nějaký pozitivní dopingový nález a pak s tím pracovat, ale napsat, že vám někdo, kdo nechce být jmenován, vyprávěl něco o tomhletom a o tamhletom, tak to prostě nejde.
U toho dopingu ne, ale u těch přestupů se to často děje tohle. Že je tak, tam, a to, tak, a to jsem chtěl dát do kontrastu s tím, že když prostě napíšete o někom, že se jedná o tom, že by pan XY přestoupil do Brna nebo do Příbramy, no tak jak kdyby to snažím, myslím si, že se snažím pracovat s relevantními zdroji, které se úplně nevymýšlejí, ale tak jako když se v tomhle udělá nějaká chyba, tak se asi svět nezboří. No. Mm-hmm. To jsem se snažil tak nějak jako porovnat, že jsou věci, které jsou ještě vážnější, ne? Že by tyhle ty tak vážný nebyly, ale přece jenom jako vlastně. Tohle kontrastu určitě, pokud se srovná ten doping, tak jednak to je, se dá pošpit někdo nevinně, a zároveň pro novináře je to nebezpečný, protože on může být napadnutelný za to, co není pravda. A u těch přestupů to je, prakticky lidi to zajímá. Ale já se snažím hodně poukazovat na to, že i u těch přestupů právě, já teda úplně nesedu tak českou ligu, takže nevím, jak často jsou ty spekulace tady a tak, ale sedu nějaký český média a co se týče přestupů z zahraničí, spekulace a tak, což jsou většinou přiložené věci z zahraničí. A právě se na něm často upozorňuje na to, že pokud tam jako není žádný reálný zdroj, tak často ty spekulace jsou úplně nesmyslné tím směrem, že když se bavíme o klubech z anglické ligy, tak nevím, tenhle přestupový období bylo třeba 50 hráčů spojovaných s jedním klubem. Jakože to jsou prostě reálné. No, to je, tam je prostě potřeba. Kdybych to srovnal, tak si myslím, že když se píše v Čechách o, řekněme, o českých hráčích, o českých přestupech, tak to nějakým způsobem plus minus relevantní je, pokud to nevychází z toho, že si nějaký agent jako vyloženě vymýšlí a přepaluje to, aby toho svého klienta jakoby zatraktivnil. Ve srovnání s tím, co se prostě děje v Anglii, speciálně v Itálii, prostě, tak tam je potřeba hrozně rozlišovat, jestli to prostě napsal Guardian, anebo jestli to napsal The Mirror prostě, anebo jestli je to v Itálii jenom na nějakým blogu. Jo, to je prostě obrovský rozdíl, ta relevance toho zdroje. Ale já když vidím, že prostě v Itálii něco napíše Gazeta dello Sport, tak to prostě má asi tisíckrát větší relevanci, než když se něco někde objeví na nějakém blogu. Že? A no, ale tady se to asi to, o čem mluvíš ty, to se myslím vychází z toho, že speciálně teda, když se objeví na těchto těch třeba méně relevantních zahraničních zdrojích jakákoliv zmínka, která se týká nějakého českého hráče nebo takové záležitosti, třeba jednou se někdy nějaký blázen napsal, že by Gennaro Gattuso mohl trénovat Viktorii Plzeň a takové věci. Tak to ta média jako poměrně dost často převezmou s tím, že prostě tak ona svým způsobem to je zpráva, že někdo napsal, že by se něco takového mohlo dít, ale správný postup, teda se budu samozřejmě zavolat někomu do Plzně a zeptat se ho na to, a když řekne, že to je totální nesmysl, tak potom jsou dvě správné cesty, to nepsat vůbec, nebo napsat, že někdo napsal, že Gennaro Gattuso může do Plzně, ale v Plzni náš jako na tuty zdroje říká, že to je úplný nesmysl. Většinou se to děje tak, že se napíše, že nějaký zdroj napsal, že Gattuso může do Plzně, tečka. No. Takže to je vždycky o nějaký zodpovědnosti. Problém je teda v tom, že občas se stane, že máte informaci, že má nějaký klub rozjednanýho nějakého hráče a v tom klubu vám to popřou a za pár dní nebo za pár hodin na to udělají, někdy to prostě, někdy ty lidi jako... Nechtí teda třeba veřejně, no, ale co se týče třeba toho zahraničí, tak stejně teda, pokud se nejedná třeba o český hráče, jako je Šik a další, tak to bývá stejně přeložený, protože nejsou kontakty, nevím, na hráče třeba s premiérník a tak. Tak, nebo možná se pletu, ale myslím si, že nejsou kontakty jako v českých médiích na Arsenal, na ty velký kluby, pokud nejen ty český hráč, ale dejme tomu, když se spekulovalo o tom Chambure Morata, tak bylo do toho plný český média, ale nemyslím si, že je tam ten přímý kontakt. Víš, jak třeba se bavit no, český hráč? No, 95 nebo možná většího procenta není, tam to se překládá, teď si myslím, že ta média by teda měla mít trošku, ta česká média by měla mít trošku rozum a si rozčlenovat tomu
od koho ty informace jako berou prostě a nebo i tu informaci třeba použít, ale v tom článku to teda nějak rozčlenit, že tohle je ze seriózního média a tohle jsou třeba můžou být méně důvěryhodné informace, že ty zdroje jsou možná pofidernější, aby ten čtenář si v tom taky jako trochu udělat pořádek, no někdy se tady jako střílí, no tak prostě je to za prvý o zkušenosti, myslím, že ve spoustě médií prostě dělají mladí kluci, kteří prostě jako překládají ty texty, kde na ně někde narazí na Twitteru, nebo moc nad tím jako nepřemýšlejí a asi to trošku i souvisí s tím, že prostě tak když napíšu o tom, že přestupuje Morata, nebo že se spekuluje o Moratovi, že by mohl jít sem nebo tamhle, tak ono se tak jako, přiznejme si to, jako víceméně nic moc nestane, no tak. Ale je to potom i otázka toho čtenáře, který tohleto médium teda sleduje a všimne si teda, že tam v průběhu měsíce si přečet 10 absolutních nesmyslů, což se, tak se pak může podívat na trhu a hledat nějaká jiná média, kde mu to jako přijde relevantnější. Spoustě lidí to vyhovuje, nechá se zasypávat lavinou prostě takovýchto nějakých věcí. Na téhle bázi prostě fungují i ta bulvární anglická jiná média, takže si každý vybere ty bulvární jsou často nejsledovanější, nebo tyhle ty přestupový tak, ty prostě tam mají potřebu samozřejmě sypat senzace prostě jednu za druhou, dokážu si představit, že prostě v řadě případů je to totálně vycucaný z prstu, že se jim tak jako sednou a řeknou si tak tam, hele, tak dneska nic nemáme, už žádného agenta nic, tak bychom mohli poslat tady toho tamhle, no, ale nechci jim šáhat do svědomí, třeba to tam tak nefunguje, ale bojím se, že v řadě případů asi jo. To je jedna věc, na kterou jsem chtěl poukázat, protože ty konkrétně to neděláš, ale chtěl jsem prostě poukázat, že spoustu velkých českých médií tohle právě dělá a pak se stávají třeba takové věci, že já když dělám streamy, tak se mě lidi často ptají, kdo kam přestoupí a prostě jakože spekulace vůbec neřeším, pokud ten je oficiální. A pak se mi často stává, že na mou stránku nebo na stránku časopisu pak píšou lidi a ptají se, jakože fakt se tenhle přestup děje, protože hele, přečetl jsem to v těch novinách, je to fakt pravda nebo ne. A často, že to jsou úplně věci, které vůbec nedávají smysl, takže jsem rád, že jsme narazili ty na to téma. Je to prostě ten fotbalový trh s tímhle tím nějakým způsobem počítá, no. to je součást toho celého toho příběhu, celého toho biznesu. Chtěl jsem se zeptat, dejme tomu, že tady mám třeba nějakýho, nebo koukal jsem nějaký mladý kluk, který píše na fotbalový weby, žádný velký noviny, prostě weby o fotbale, dělá to zadarmo třeba při škole a nestuduje žurnalistiku. A co by musel udělat pro to, aby mohl psát třeba pro aktuálně, a myslím o fotbale, dejme tomu buď o aktuálně, nebo nějaký jiný velký, aby se tím mohl živit tím fotbalem. No, tak musel by nějak kontaktovat redakci, nám si šéfem sportovního oddělení Jirka Škuba, tak napíše mail a můžou se na nějaký spolupráci domluvit. Bohužel problém je všude ten, že ta média jsou prostě výrazně slabší, než byla prostě před 10-15 lety, kdy jako tady mediální biznis nějak fungoval mnohem líp, takže ty redakce a jejich rozpočty jsou poměrně dost sešněrovaný, takže prostě v minulosti docela jako nebyl problém, aby kolem redakce probíhalo v úzovkách 10 alejů, prostě každý dostal nějaký úkol a nějakých pár 100 korun jako za to, co dělali. Poslali jste ji někam jako na fotbal, tam prostě něco z toho napsala, co se pozná prostě velmi rychle po nějakých 5 akcích, jestli ten člověk na to má trošku jako střevo nebo ne, jestli si tam je prostě schopný reagovat na to, že se v tom zápase stalo něco zajímavého, zeptat se na to těch příslušných lidí a pak to trošku napsat, anebo jestli to jenom je prostě nebo jestli to je jenom jako sekáku od kusu. No. Takže potom vždycky záleží v té každé redakci, prostě teda, kolik je teda zrovna peněz, kolik je tam lidí, jestli zrovna někdo neodchází, takže... Je tam takové šance třeba pro ty mladé kluky, který, dejme tomu, teďka jsou v nějaký práci, kolem těch 20-25, ale nestudovali žurnalistiku, jenom se tak píšou. Myslím tím, jestli se nějak kouká hodně na to, jestli ten člověk vystudoval žurnalistiku, anebo jestli musí být starší, zkušenější? Já myslím, že vůbec ne, že ta škola jako není podmínkou, určitě to pomůže. A myslím si, že co se týče těch praktických věcí, tak se nevím, za půl roku, za rok naučíte v redakci, když teda někde pracujete zhruba
tolik co na té škole, ta, ta zase tomu dává trošku jiný rozměr, že se tam řeší prostě etika a takové záležitosti, jako nechci to úplně zkazovat, že to je úplně jako k ničemu, ale rozhodně, rozhodně ta škola není prostě absolutní nepřekročitelnou podmínkou, jestli máte nebo nemáte. No. No. A, tak, no a samozřejmě potom ta redakce stejně jako všude má nějakou personální politiku, takže buď to schání někoho do takzvané seniorské nebo juniorské pozice, že jo, tak od toho seniorského redaktora to znamená někoho, kdo už někdy prostě to, se tím prostě 10 let zabývá, už má nějaký kontakty, tak, tak, tak potom budává asi náročnější úkoly, ti mladí kluci dělají prostě častokrát online přenosy, nebo je možný prostě poslat na nějaký zápas, aby ten pozbírali asi v mixzóně a tak dále. Dobře, a viděl jsem, že jsi dělal rozhovor s Kubou Dobijášem, vlastně o jeho firmě Full Report a celkově o tom, jak pomáhá českým klubům s přestupama. Tak co si třeba myslíš ty o hodnocení přestupů nebo hráčů podle dat a vlastně pomáhání nějakému efektivnějším přestupovým trhu? Já si myslím, že to byl jeden z nejzajímavějších rozhovorů, co jsem kdy na poslední dobu tady vedl, speciálně teda v Česku s někým, já to vidím jako hodně progresivní záležitost. Samozřejmě hned se vyrojila spousta hlasů, že žádný počítač jako nikdy nemůže to vybrat tak jako skalu se svým trénovaným okem a takhle se samozřejmě. Myslím si, že by byla chyba stavět to jenom na tom, že prostě postaví mužstvo počítačová analýza, to si myslím, že by byl extrém, který by možná někde fungoval, ale spíš si myslím, že by nefungoval. Ale vidím tu datovou analýzu jako obrovskou jako inovaci jednak a jednak jako velmi účinnou, šikovnou pomůcku prostě proto, aby i ten jako době, až o to mluví, ta podstata, vlastně ten princip spočívá v tom, že by vám ta data měla minimalizovat nebo zmenšit výrazně riziko prostě, že ten přestup nevyjde. Prostě když scout pozoruje hráče v českých podmínkách většinou 3x, 4x, málo kdo to tady jako má na to podmínky, aby se na někoho, aby někoho sledoval roku a půl, prostě jako to třeba dělají kluby v Anglii, nebo tak to je prostě úplně jiný level. A takže většinou se tak vychází z nějakých video se střihů, který samozřejmě ještě nějaký agent nebo někdo může jako upravit, aby to jako bylo co nejlepší. A nějaký ty 3-4 zápasy vám prostě dají nějaký obrázek, no i ten data, se kterým materiál ten jako umí pracovat, to prostě do hloubky několika let a umějí fakt poukázat na věci, který třeba člověk jako jen tak si, jak si tak nevšimne. Tam jsou třeba zajímavé věci, že ve spoustě týmů vám poukazuje na to, že tam fungují hráči narozený říjen, listopad, prosinec. To znamená, že to jsou kluci, kteří jsou nasazený do ročníků, prostě využívají toho, že jsou času starší než ty přezdaví dobudový, což u těch mladších může hrát v jistém věku prostě i nějakým způsobem nějakou roli. Ono se to nezdá, ale vizuálně vás třeba víc zaujme hráč, který má na hlavě nějaký výrazný účest, nebo je blondiák, nebo má nějaký kopačky, tak opravdu nějaký barevný, tak k sobě přitahuje automaticky pozornost a může to být i motoucí prostě z hlediska nějakých jako sportovních schopností. Někdy tam prostě hrajou roli neuvěřitelné jako detaily, nebo na první pohled na smysly. Jo, no podvědomě určitě, to zapomíná ty hráči, kteří jsou výrazně, mi se právě líbí v těchto datech, že jsem se o tom s Kubou bavil a líbí se mi, že ono to není jenom o tom, že prostě dáte do počítače tým, ono vám to sestaví 11, která vyhraje titul, ale je to o tom, že prostě se vyberou hráči, který mají větší pravděpodobnost být úspěšný. V tom daným konkrétním týmu, tam je úžasný, že ten systém vlastně umí pracovat i s tím, jestli ten tým vlastně bude hrát víc útočně, víc ofenzivně, prostě jestli na protiútoky a tak dále, jestli nějaký způsob hry tomu vyhovuje a spoluhráči kolem toho, tak jak to, on to vypráví, tak to zní úžasně. Samozřejmě on to nevím, jak to přikrášuje, ale vidíme teda opravdu na případu pražské Slavie, když srovnáme transfery Slavie za poslední období, na kterých konce tady nějakým způsobem svou podíl, což nějakou potvrzuje, a srovnáme to třeba s dlouhodobými nákupy Sparty, kde prostě vyšel prostě jeden hráč, obvykle z pěti,
tak u té Slavie je to spíš obráceně, že na pět výborných transferů jeden flop, takže to si myslím, že už jenom toho jako poukazuje na to, že možná že to být náhoda nemusí, ale myslím si, že to nějakou relevanci určitě má. A když se a zrovna tahle metoda, když bývá dost často zmiňovaná i s mimořádným úspěchem klubů jako Leicester City, Hoffenheim nebo Lipsko, tam prostě vidíme, že najednou prostě zničeno nic kluby naprosto, jakoby, které by neměly mít ekonomickou sílu, aby prostě byly až takhle nahoře. A z hráči prostě, kteří nejsou hvězdní, o kterých jsme v životě neslyšeli, tak najednou prostě tam je fakt jako vidět, že když se to poskládá asi nějak takhle umně a sofistikovaně, tak to opravdu může fungovat a dělat to skoro zázraky. Chcel jsem vám ten Hoffenheim a Lipsko, tam jsou ty hráči fakt poskládaný podle toho, jaký mají oni, nebo v čem oni vynikají. A oni nedali dohromady jako 11 nějak fantastických hráčů, ale prostě každý hraje trošku nějak, to se mi hrozně líbí, ať už Lipsko nebo Hoffenheimu. Tak ty týmy jsou pak skvěle poskladaný a nestále zase tolik peněz, pokud se podíváme na nějaký týmy, který hrajou jinde. Oni nehráli o titul, ale hráli o to druhý, třetí místo, což je super. A, takže tohle se mi líbí a myslím si, že tohle je i cesta, jak by mohli český kluby víc nahoru, takže já doufám, že to využije nejenom Slávy, ale že to začne využívat víc českých klubů, že by to mohlo dostat český fotbal dost nahoru. Myslím si to tež, tady spousta prostě klubů. Tady řešíme i ten problém, že tady asi 15 let se kašlo na vývoj mládeže, že prostě nefungovaly ty v řadě případů ty klubové akademie nefungovaly zdaleka tak, jak by mohly fungovat ty regionální, které se tady dokládají. Řekněme třeba dobro mládež u nás Sparta, ale v některých klubech to prostě nefungovalo vůbec. Takže tady byl prostě deficit kvalitativní. Když srovnáme soupisky současných českých ligových klubů, a to nemluvím teď ani o té vlně, prostě, co se přišlo do Sparty, ale když si tohleto nejčastější odmyslíme, tak za posledních 10 let v té nejvyšší soutěži stoupilo zastoupení cizinců prostě, já nevím, teď si vymyslím o 20%, možná víc, a přicházejí Bosňanci a tak dále, všechno prostě. A to znamená, když ty kluby berou takhle hráče jakoby ciziny, Slovácko, Brno, prostě kluby tyhle svítivosti, tak většinou teda pracují s tím, že jim jako někdo pošle nějaké video ze stříče. Takže pokud by to bylo podpořeno i tou datovou analýzou, tak si myslím, že tam je větší šance se trefit do toho, jestli to jako nebude úplně nesmysl toho hráče angažovat, asi 100% účinnost nemá nic, ale no a pak je samozřejmě další otázka, co si za to jako době až účtuje, tak ale teoreticky by se tomu klubu nevím, mělo asi vyplatit, nechat vyplatit nějakou, vypracovat nějakou analýzu, než potom někoho 3 roky živit toho hráče, který by potom tam jako vůbec nepasoval. To souhlasím, že ano, určitě to není levný, ale na druhou stranu půjď si spočítali, kolik vlastně stojí ty hráči, což jsou často úplně šílený části. Tak to pak vychází úplně. Fotbal je biznis a to je prostě jedno sklíčko do mozaiky. A ještě také na závěr bych se tě chtěl zeptat, co si myslíš třeba o, protože ty jsi z toho printu, z toho, jak se tiskne a i na internetu teda, ale co si myslíš o tom, dejme tomu YouTube, anebo takové online věci, ať už to je Facebook a tak, co si myslíš o téhle vlně, protože to je nová vlna, my jsme s tím nějak s klukama začali, ale nějakým způsobem se to zvedá, v zahraničí už to celkem funguje, že hodně to je přes ty sociální sítě. Tak co si myslíš třeba tohle sféra, konkrétně k fotbalu, myslím. Jasně, no tak youtuberství jsem teda nepodlehl, to už tam už asi generačně trošku někde jinde. A co se týče sociálních sítí, tak já si myslím, že to já jsem jako hodně facebookový, tam jsem asi od 2009 možná na Facebooku a to mě jako docela baví, ale mám tady jak profil, tak stránku jako pracovní, na ní mám asi 6000 jako lidí tam pověšený. A je tam teda velký vývoj v tom, že na začátku, když to začínalo, tak se mi tam jakoby na tu stránku nalikovali tak jako lidi, kteří tomu opravdu rozuměli, takže byla velice příjemná diskuze. Bavili jsme o český lize, o anglický, prostě to bylo fajn. A jak se to rozrůstá, tak těch lidí přibývá, tak bohužel teda tam tím pádem přibývá i těch lidí, kteří tomu rozumějí.